Tak, listopad. Uskutečnily se všechny hlášené závody, teda s výjimkou od Titan Parku, kteří svůj poslední závod sezóny přesunuli na rok 2022. V tuhle tu chvíli těžko říct, jestli součástí toho budou i ty slibované hody, ale tak uvidíme. Samozřejmě je to v návaznosti na neustále se zhoršující epidemickou situaci v ČR a taky na vládní nařízení. Bohužel, asi nikdo to pořádně moc neovlivníme. Tak a prosinec. Poslední závod roku je dlouho očekávaný Taxis od Gladiator Race v Pardubicích. Je to unikátní závod na dostihové dráze Velké Pardubické. Gladiator tu má svou střední vzdálenost, originál, trošku prodlouženější, 6,9 km a upravený z 30 plus překážek na cca 50. V roce 2019 jich bylo 46 a přece se musíme někam posouvat, no ne? V ten stejný den je i Night, 3 km plus a 15 plus překážek. V pohodě se dají stihnout oba dva závody po sobě. Originál je pak součástí Autumn Triumphalis a Night je Night Triumphalis. Předání Autumn Triumphalis je plánované na ten samý den po závodě, tím myslím po závodě originál, s tím je spojený i Primus Palus. Pro příští rok mají gladiátorští ale připravený velký změny ohledně Triumphalis. Zatím se pořád aktivně soustředí na Taxis a na ukončení sezóny této, než se budou oznamovat změny pro příští rok. Každopádně termíny pro příští rok má standardní Gladiator i Great Trails už zveřejněné a je možné se i registrovat. Tak tenhle jeden závod je vlastně to jediný, co prosinec přináší. Bohužel, ale bude nám muset stačit. Přece jenom kvalitativně je Taxis hodně vysoko a Gladiator to dokáže perfektně zorganizovat. Takže já tam samozřejmě budu. To je jako jasný. To je vlastně všechno pro prosinec i pro tento rok. Pravděpodobně už se do Vánoc neuslyšíme, samozřejmě se uvidíme s videem z Taxisu, ale už se neuslyšíme do Vánoc, takže všem přeju krásné Vánoce, hezké svátky. Nepřežerte se příliš, víme, jak to je s cukrovým a se sportovcema, pokud teda nejste jenom na donuty. A příliš nechlastat, být zdravý, být fit, zkusit nějak v tom sněhu třeba nějak trénovat, ale whatever, když ne, tak fakt vám prostě jenom půjdou hůř ty zimní závody. Což v lednu už začíná být celkem sranda. Doufejme jenom, že se ta epidemická situace zase nezhorší, tak jako minulý rok, a že budou závody pořád ještě. Takže šťastné Vánoce a ahoj někde na startu. Čau.